Tohle to je Lukáš. Je neprávem odsouzený na 10 let za žhářství a krádeže. Lukáš ale přesto nestratil úsměv ze tváře, protože věří, že ho jednou někdo osvobodí. Povím vám jeho příběh. Když byl Lukáš ještě mladý kluk, rád chodil na staveniště, kde se díval, jak tam staví dělníci, protože se jednou chtěl taky stát dělníkem. Jednou, když byl zase na staveništi, tak tam potkal kamaráda. A tady máme toho Lukáše. A tady je jeho budoucí kamarád. Jmenuje se Petr. Jeho táta pracuje na staveništi a taky by se jednou chtěl stát dělníkem. Ahoj, jak se jmenuješ? Lukáš, a ty? Petr, chceš se mnou kamarádit? Tak jo. A stali se kamarády. Co tady děláš ty, Lukáši? Já se dívám na dělníky, jak pracují. A co děláš ty, Petře, tady? Já se dívám taky na dělníky, jak pracují. Pracuje tady i můj táta. Opravdu? Samozřejmě, abych si s tebe nedělal srandu. Ani bych ti nelhal. Proč bych ti lhal? Nevím. Chceš ukázat, jak to tady funguje? Tak jo, budu moc rád, Petře. Nemáš zač, Lukáši. Ukázal mu, kdo co dělá, jakou má práci a co v té práci je jeho účelem. A také mu spoustu pověděl i o strojích, který tam pracují. Stali se nerozlučnou dvojkou. Říkali si o sobě všechno. Úplně všechno. Až na Petra, který tajil jednu věc. Jednoho dne tak zase byl na staveništi a Petr mu tu věc řekl, protože celý život s tím žil, že všechno ví o Lukášovi, ale Lukáš o Petrovi neví všechno. Tak mu řekl. Lukáši, musím ti říct jednu věc, kterou tajím už ti celou dobu. Lukáš se podíval a zeptal se. A vždyť nemáš co tajit, když jsme si všechno řekli. A Petr na to řekl. Víš, já jsem ti celou dobu něco tajil, protože jsem si myslel, že když ti to řeknu, že budeš naštvaný. Mě nemá co naštvat. Řekni mi to klidně. No víš, já jsem vlastně zloděj. Lukáš to udivil. Cože? Řekl Lukáš. Ty jsi zloděj a ani jednou si mi to neřekl. Já jsem si myslel, že... No, že nás to rozdělí a už spolu nebudeme kamarádi. Kdybys mi to řekl hned, tak možná to ještě pochopím. Řekl jsi mi hnedka pravdu, ale takhle dlouho mi to tajit a říct mi to až teď. Už s tebou nechci kamarádit. Ani s tebou nechci mít už nic společného.